Toto je hlavní zpravodajská relace Prima Cool. Úplně debilní zprávy. Chtěla se dnes vysílat nahoře bez, ale prý je v Čechách dost infarktů i bez toho. Vítejte u úplně debilních zpráv. V Ženevě skončil v neděli další ročník tradičního prestižního autosalonu a i tentokrát přilákal řadu zářivých hvězd. Největší ohlasy vzbudila německá kancléřka Angela Merklová, která přifrčela ve svém luxusním Trabantu s extra výbavou a několika airbagy navíc. Inu, krásné ženy a rychlá auta zkrátka vždy patřily k sobě. Speciální vydání reality show Výměna manželek proběhla před několika týdny v Čínské lidové republice. Při ní byly obsazeny do netradiční výměny prezidentské páry České republiky a Číny. Prezident Xi Jinping byl podle zdrojů s paní Zemanovou velice spokojený. Stejně tak na druhé straně si český prezident nemohl vynachválit svých 10 dnů s pandou. Kvůli chystaným změnám v zákonu o provozování prostituce a zavedení živnostenského listu v tomto nejstarším řemesle navrhují někteří poslanci měření takzvané uhlopičky u všech registrovaných živnostnic. Dle naměřených parametrů pak bude snazší vypočítat jejich přesnější zdanění. Lehce komicky působí v těchto dnech postava venezuelského diktátora Nicolase Madura. Zatímco jeho lid hladový a chudne, politik stále vypadá, jako by se právě vrátil z vykrmeného tábora. Venezuelské ženy, které mezi tím směňují mouku za vložky, tak už momentálně vůbec nezajímá tajemství diety Angeliny Jolie. Ústředním tématem všech drbů je tajemství křivek Nicolase Madura. Jaroslav Faltýnek čelí kritice kvůli svým podivným schůzkám ohledně tendru na výběr mýta. Transparency International už jej obvinila, že si přihrával peníze do vlastní kapsy. Andrej Babiš se veřejně zastal prvního místopředsedy Jaroslava Faltýnka. Řekl, že žádná kauza Faltýnek není. Tedy přesně řekl abrakadabra a žádná kauza Faltýnek není. No a já říkám abrakadabra a vidíme se zase zítra večer. Dobrou noc!